Krásný dobrý den vám přeju odsud z Kaščích hor ze studia České televize, odkud vás budeme v následujících dvou týdnech provázet Rally Dakar, tedy jejím 46. ročníkem. Když říkám budeme provázet, tak budu provázet já společně s naším dakarským expertem Jirkou Wintrem. Jirko, přeji ti krásný den. Dobrý den, Jirko, tobě i našim dakarským divákům. No a každé vysílání bude mít svého hosta. Tím prvním letošním je Jaromír Martinec, který je palubním technikem ve voze, který se letos zúčastnil světového poháru a vybojoval ve světovém poháru stříbro. Míro, i vám přeji krásný den. Dobrý den vám i všem divákům, fanouškům Dakaru. My bychom to dnešní povídání mohli začít tím, že závodníci za sebou mají 27-kilometrový měřený prolog, ale v následujících dnech je čeká podstatně větší porce kilometrů. Je to pravda, ředitel soutěže David Castera sliboval nejtěžší ročník v Saúdské Arábii z těch pěti, které se dosud konaly, včetně toho letošního, a zdá se, že to asi splní, i když je pravda, že to říká každý rok. Nicméně porce kilometrů závodních, které budou muset závodníci absolvovat každý den, je v letošním roce skutečně vyšší, znatelně vyšší, než byla v minulých letech. Závodníci volali po vyšší náročnosti a už na červnové prezentaci nového dakarského ročníku, která se konala tady v Česku, David Castera sliboval, chtěli jste to mít, tak to budete mít. Prostě posune tu hranici ještě dál, aby se závodníci dostali dál na limit. Co se dá vlastně ještě už tak těžké soutěži vymyslet těžšího? Je to ona obávaná dvojetapa, o které zatím závodníci mnoho neví. Znají jenom hrubé obrysy. Je to úplně nový koncept etapy, který vymyslel David Castera se svým týmem. Pro diváky ta etapa v takzvané pusté končině v poušti Rub al-Khali měří speciálka 584 km, je rozdělena do dvou dnů a závodníci nevědí, kde přenocují. Prostě padne 16. hodina a v nejbližším provizorním bivaku musí zastavit a zůstanou tam do dalšího dne a pak můžou pokračovat. Ta etapa vymyšlená tak, aby ani nejrychlejší motocyklisté ji nedokázali odjet za jeden den, ale nikdo neví, ve kterém bivaku zůstane on sám, ve kterém bivaku zůstanou jeho soupeři. Ta etapa připraví celou spoustu různých taktických situací, na které se nemůže nikdo pořádně připravit, protože nikdo neví, jak ta konkrétní situace bude výhodná pro něj nebo pro soupeře. Jaromír Martinec nebude startovat v letošním ročníku Rally Dakar, protože závodníci už jsou na trati, ale co on říká té obtížné dvojetapě? Já si myslím, že David Castera vlastně on se pořád snaží najít způsoby, jak vyrovnat špičku s ostatním ze zbytkem pole. A to, co říkal Jirka Wintr, že jednak nebudou vědět ty závodníci, kde jsou jejich soupeři, ale tam je ještě jedna věc. Nikdo nemůže taktizovat ve smyslu, že si od někoho nechá vést, já nevím, náhradní díly, nářadí, protože neví, kde to jeho asistenční auto skončí, jestli skončí s ním v bivaku nebo v nějakém jiném bivaku. Takže myslím si, že toto byl jeden z důvodů, proč to taky udělali. Takže určitě to bude náročné, bude to zajímavé. I těch bivaků je 8, mám pocit, a jak říká Jirka, nikdo neví, kde skončí. Dneska je 5. ledna, začíná se poněkud později než v předchozích letech. Je to pro závodníky výhoda? Organizátoři říkali přeci jenom, že by tam mohlo být lepší počasí. Já myslím, že toho si nikdo nevybere. Počasí v loňském ročníku závodníky velmi potrápilo. Byl jsem rád, že jsem u toho nemusel být, když jsem viděl ty záběry. Je možné, že ten posun nastal právě kvůli tomu, aby prostě došli do nějakého stálejšího podnebí, které prostě vypadá víc jako na Dakaru. Ale řekl bych, že ve finále to nebude hrát nějakou podstatnou roli. Miro, váš pilot Tomáš Vrátný si řeší nějaké zdravotní komplikace, je po nějaké operaci očí. Vy tam nestartujete, ale váš tým tam má dva vozy. Ano. S čím tam jeli? Náš tým v této chvíli má jenom dva vozy, protože měli jsme tři, ale máme v téhle chvíli dva. A jedno je teda vlastně auto, s kterým my jsme startovali předloni, a to je Ford Cargo, s kterým dneska jede Albert Lovera, náš jako handicapovaný závodník. A to druhý je klasická Tatra Yamal, s kterou jede Vajdota Paškievičus. Takže Ford a Tatra Yamal.
Zmínili jsme Alberta Loveru, to je vlastně vozíčkář, který jezdí v kategorii kamionů. Vy jste byl u toho, když on se vlastně posouval do kabiny kamionu. Jak těžké bylo pro něj připravit auto a jak on vlastně do toho závodu naskočil? Tenkrát se to odehrálo všechno velmi rychle. Pro nás, pro všechny to byla velmi rychlá situace, na kterou jsme museli reagovat, ať už příprava auta. Albert zkušenost s Dakarem měl z osobního auta, ale ta kategorie kamionu byla pro něho obrovským způsobem nová. A já jsem u toho byl jako jeho palubní mechanik, takže vím, že jsme na začátku v těch jeho prvních etapách náš navigátor tehdejší mu říkal: Alberte, dneska nezávodíš, dneska seš kamionéro. Ale z toho už jsme samozřejmě daleko dál. Albert už těch Dakarů v kamionu absolvoval několik a dneska už je to ostřílený závodník s obrovským množstvím zkušeností. My jsme tady společně s diváky mohli vidět několik modílků, které jsou tady u nás ve studiu, což mě tak trošičku nabádá přeskočit na tvrdo ke kategorii kamionu. Dá se tam čekat opět nizozemsko-český souboj? Řekl bych, že to bude úplně ve stejné režii, jako byl loňský ročník. Na každé straně 4-5 jezdců, kteří se snaží dostat do top trojky. Ať už je to na té holandské straně loňský vítěz Janus van Kasteren, otec a syn van den Brinkové. Vůbec se nemluví o Viku Verstijdenovi, který loni odstoupil po první etapě, ale na tom nizozemském preprologu jsem viděl, že on má prostě stejně dobré auto, jako má van Kasteren. Takovým pojítkem je nizozemec Pascal de Bar, který jede v týmu Bagheera, kde nahradil Martina Šoltise. No a samozřejmě nesmíme zapomínat Gerta Husinka na velmi rychlém, ale ne úplně spolehlivém Renaultu od Maria Krese. Na té naší straně samozřejmě rovným dílem Martin Macík, Aleš Loprajs. Do toho boje v pětce, možná i do trojky, bych chtěl promluvit Jarda Walter. A samozřejmě takový učební ročník bude mít jeho syn Michal. Bylo tady zmíněno jméno nizozemce van Kasterena, ten před vámi skončil jako první ve světovém poháru. Jak teď s odstupem času hodnotíte ten světový pohár? Tak ten světový pohár je trošičku, jako bych řekl, stranou pozornosti. Zatím ani ten zájem takový úplně nebyl, proto on v letošním roce vlastně se nepojede, má se vrátit až v roce příštím. Je to takové oživení, jo? To vlastně je to jenom, že se načítají body a jedou se ty jednotlivé rally. Pro nás to dopadlo dobře, jsme skončili ve výsledku druzí v tom světovém poháru, takže my jsme za to rádi. Jo, je to zajímavý koncept, no. Určitě to asi vědí, proč to chtějí vrátit v tom roce 2025. My bychom mohli teď ve stručnosti rozebrat každého z českých pilotů. Začneme u Martina Macíka, který loni skončil druhý. Martin byl na druhém místě. Myslím, že bezprostředně po skončení soutěže s tím druhým místem nebyl úplně spokojený, ale po těch peripetích, které ho potkali, to bylo v podstatě maximum možného. Ta kategorie kamionů je nesmírně vyrovnaná a půjde o to prostě mít co nejméně problémů. Martin velmi poctivě dřel po celý rok, má to hodně odpracované a určitě se cítí na to, aby bojoval o první místo. Úplně stejné to bude mít Aleš Loprajs, kde po tom loňském incidentu určitě si bude chtít nějak spravit chuť, a Aleš žil velmi stálým a konzistentním způsobem v loni. Myslím si, že tohoto od něho čekáme i tentokrát, byť musel před Dakarem vyměnit celý svůj technický tým, nebo musel, vyměnil ho. A Jarda Walter se loni potýkal se spoustou technických problémů, které ho srazily pořadím, ale pokud problémy neměl, tak skutečně byl schopný jet až na top trojku s autem, které už tady jezdí pár let a je vychytané. A myslím si, že spoustu věcí si Jarda Walter sám o sobě v sobě srovnal. Má výbornou posádku s bratry Kilianovými a určitě si můžeme na jeho vystoupení těšit. My už za sebou máme prolog. V tom prologu byl nejlepším z českých jezdců Aleš Loprajs, který byl na druhém místě. Jak dopadli ostatní čeští zástupci a kdo vlastně tu dnešní etapu vyhrál? Na to se můžete podívat v naší grafice. Bylo to hezké pro kamiony, to bylo bohužel místama nepříjemné v tom, že nás nechali startovat, nevím proč, po 30 vteřinách, což kamion, který práší, takže my jsme hned vlastně vystartovali do prachu.
jeli jsme de facto neustále za Martinem Macíkem v tom prachu, on potom udělal navigační chybu, tak se nám podařilo ho přeskočit a pak ještě předjet další dvě auta a do cíle jsme dojeli za dalším autem v prachu. Jinak to byla velmi hezká etapa, mně se moc líbila, byl jsem překvapený, jak to bylo členité a bylo tam víceméně všechno a protože jsme naskočili rovnou do toho soutěžního tempa, tak já jsem si přál být do pátého místa, nakonec jsme dojeli druzí, to je víc, než jsem si přál a jsem za to vděčný, že jsme to takhle zvládli a že máme slušnou startovní výchozí pozici pro zítřek. My jsme vyrazili hned od začátku, ale bohužel všechny kamiony dali po 30 sekundách. Prostě jeden druhý jsme si museli extrémně prášit, což budou určitě říkat i kluci za náma, protože my jsme vždycky přijeli do prachu, museli jsme zabrzdit. A pak zase jsme se rozjeli v písku a zase zabrzdit v prachu a zase. A takhle jsme vlastně se furt přibližovali, jezdili jsme, viděli jsme před sebou, jak vlastně tam Janus jede, protože ten startoval první, my druhý. No a pak jsme přijeli na takový jeden bodík, který byl zrádný úplně pro všechny. A bohužel teda i my jsme tam udělali menší chybičku a nezabočili jsme mezi tu skalku hned doprava a jeli jsme tam zbytečně rovně, tak jsme se vrátili. A pokračovali jsme, tam jsme ztratili taky pár vteřin, no a nakonec cíli to bude kolem minutky, ale jak říkám, šestý místo, dobrý místo a zítra do prologu hurá pěkně pod plným, ať ukážem, co tady v Čendově je. Mně se to moc líbilo, startovali jsme 36, myslím, že jsme někde 17, což je nádherný výkon, 19, jsme takhle zametli, zase jsem strašně rád. Já konečně něco cítím, nějaké emoce, protože teďka jsem byl celý takový studený. Jak jsem to úplně neprožíval, tohle mě trošku nabudilo. Nicméně držíme se taktiky, jsme nohama na zemi a chceme to hlavně v klidu se posouvat dopředu, ten závod má 14 dní nebo jak dlouho, takže v podstatě to je takový krásný hlášení ode mě a mějte se. Slyšeli jsme dojmy některých českých reprezentantů po skončení dnešního prologu. Ten mají za sebou i závodníci v kategorii osobních aut a my se na ní teď půjdeme podrobněji podívat. Jirko, tady nemůžeme začít nikde jinde než u továrního týmu Audi. Tovární tým Audi startuje po třetí, je to pro něho derniéra, ten projekt měl být původně delší, ale Audi se chystá na vstup do Formule 1 a ty zamýšlené výsledky zatím v minulých letech nedosáhl, takže je možné, že to továrna prostě, jak se říká, lidově zařízla. Přesto špičkoví jezdci, byť stárnoucí Stefan Peter Ansel, Carlos Sainz, švédský univerzál Matthias Ekström, který dneska vyhrál prolog, znamenají obrovskou kvalitu. Je zajímavé, že Nasir Al-Attiya, který je jejich soupeřem, lidově řečeno řekl, dávám Audi 3 dny, maximálně 4. Po zkušenostech z toho, že se jim ve světovém poháru v loňském roce úplně nevedlo. Ale bylo by to velmi stylové zakončení toho celého dakarského projektu, kdyby se jim podařilo vyhrát. Padlo tady jméno Nasira Al-Attiyi, ten byl věčným rivalem Sebastiana Loeba. Teď jedou dva špičkoví jezdci v jednom týmu. Bude to dělat dobrotu? Jsou to takové, je to takový hlavní příběh té automobilové kategorie, že Nasir Al-Attiyi po letech u Toyota, kdy byly v podstatě neporazitelná kombinace, přestupuje do týmu ProDrive, kde se setká se svým největším soupeřem z posledního ročníku Sebastianem Loebem. Všichni se tváří velmi profesionálně jako kolegové, ale samozřejmě oni dva pojedou o to vítězství, budou se o něj prát a možná, že David Richards, šéf týmu ProDrive, z toho bude mít v průběhu soutěže ještě hodně těžkou hlavu. U Toyoty z těch špičkových jezdců zůstal Jean-Yves de Villiers, přišli tam někteří mladíci, bude to stačit, zvláště třeba, když přišel i nový tým Ford. Toyota má novou evoluci vozu. Martin Prokop se mimochodem o ní bavil třeba s Yazidem Al-Rajhim, který taky pojede na vítězství, byť v týmu Overdrive. A ten mu řekl, že ještě dokázal vůbec v žádném testu narazit na limit toho vozidla. Takže Toyota bude mít jako výborné vozidlo. Jean-Yves de Villiers je stálá kvalita, člověk, který se velmi podílí na vývoji toho vozu. Budou tam mít dva jihoafrické mladíky, velice rychlé z jihoafrického šampionátu a přistoupil k Toyotě místo Nasira Al-Attiyi Brazilec Lucas Moraes, který v posledním ročníku skončil na třetím místě. Ten by měl být takovou týmovou jedničkou a přestoupil tam z malých bugin Američan Seth Quintero, který byl naprosto neohroženým vládcem malých bugin a teďka v pouhých 21 letech si vyzkouší velké auto. Já jsem na jeho vystoupení nesmírně zvědavý, protože tahle přestupová bomba v podstatě odstartovala určitou generační výměnu v celé automobilové kategorii.
Míro, když se tady bavíme o těch jednotlivých týmech, různých autech, tak bylo tady řečeno, že váš tým v kategorii kamionu nasadil dva různé vozy na Rally Dakar. V zásobě je vůz třetí. Jsou tam velké rozdíly mezi jednotlivými těmi automobily a jak se díváte na tu kategorii osobáků? Myslíte jako rozdíly mezi kamionama v našem týmu? Ano. Tak ten rozdíl je prakticky velký, protože podvozkově jsou ty auta stejný, motoricky jsou stejný, ale Ford má jinačí kabinu, má tu kabinu užší, hlubší, je to už evolučně auto zase o generaci někde jinde. Ta Tatra je přece jenom už auto evolučně třeba 10 let staré. Ten Ford je ale mezistupeň, protože my v téhle chvíli stavíme nové auto. Chtěli bychom, pokud se nám to povede, ho už předvést v dubnu na marocké rally. Takže je to další evoluční skok. Sledují kamionáci to, co se děje v kategorii osobních aut? Tak samozřejmě je to zajímavé, že všichni k tomu máme blízko, zajímá nás to. V tom bivaku se pohybujeme, vidíme ty týmy, vidíme, jak fungují. Potkáváme se na trati, ne úplně s tou špičkou, ne zdaleka ne s tou špičkou, ale potkáváme se a je to i zajímavé sledovat to přímo z kabiny, jak zdolávají duny oni, jak je zdoláváme my, tak samozřejmě z toho pohledu je sledujeme. Z českého pohledu je zajímavé sledovat hlavně Martina Prokopa, který loni skončil na Rally Dakar na 6. místě. Nasadil do auta turbo. Čekáme, že by mohl být výše? Martin Prokop sám osobně je velmi střízlivý v tom hodnocení svých ambicí, protože ta kategorie automobilů skutečně technicky i jezdecky nesmírně posílila z loňského roku na letošní. A velice těžko se odhaduje, kde bude. Martin se chytl toho vlaku T1+, samozřejmě koncept vozidla i turbomotoru, 3,5 litr biturbo. Myslím si, že s tím původním osmiválcem už by naprosto nestačil, naprosto nestíhal. A teďka uvidíme, k čemu mu to bude stačit, protože on sám si ten vůz velmi pochvaluje. Průběh točivého momentu, vynikající, auto výrazně zrychlilo, nestrácí rychlost, naprosto nové tlumení, které to vozidlo nesmírně sklidnilo. Čili ten pocit z té jízdy je vynikající, jenomže nesmírně posílili i všichni ostatní. Z českého pohledu nové auto má i Tomáš Ouředníček. Tomáš Ouředníček pořídil Toyotu ještě v té starší verzi s osmiválcovým motorem. Pro něho osobně je to velký posun, ale bohužel s tím autem nemá moc naježděno. A jezdců jako on s takovými auty je tam minimálně 20. Takže řekl bych, že půjde postupnými kroky vpřed. Řekl bych, že jeho takovým stropem výsledkovým v téhle konkurenci může být nějaké 20. 25. místo. Z českého pohledu je zajímavý i Karel Trněný, který má ne nové auto, ale nového spolujezdce. Michala Ernsta, který byl už s Martinem Prokopem, s Alešem Loprajzem, čili také to není úplný nováček. Je dobře, že si vzal profesionálního spolujezdce k sobě, protože prostě proto, aby mohl na tom Dakaru dlouhodobě fungovat v těch etapách, opravdu potřebuje někoho, kdo v tom prostředí už byl. Michal Ernst jel právě s Martinem Prokopem, má zkušenosti ze světových rally, s Alešem Loprajzem tenkrát absolvovali tu slavnou, v úvozovkách slavnou havárii v roce 2012, byl s Martinem Kolomým na Silkway Rally, kde jeli velice dobře a určitě pro Karla Trněného je to velké plus. To byla teda kategorie osobních automobilů, ta už má za sebou také prolog. My můžeme říci, že Martin Prokop se dostal do nejlepší desítky, jak sami vidíte, skončil na 9. místě. Karel Trněný 47. a Tomáš Ouředníček 48. Pojďme si je poslechnout. Máme za sebou prolog, což je velmi důležitá část závodu. Povedl se nám, co se týče rychlosti, Šrek byl parádní, valili jsme hodně dobře, dojeli jsme 9., což je parádní výsledek, ale samozřejmě má to nějaké ale a znamená to, že nejspíš budeme druhý na trati na první dlouhé etapě, což znamená, že budeme otvírat trať, budeme malovat stopy pro celý zbytek startovního pole v autech, takže velký tlak na Vickyho, samozřejmě tam bude zřejmě několik chyb a bude muset je trošku pomalejc, protože to hledání té stopy není prostě jednoduchý, ale prostě pro nás taktizovat nemělo smysl, protože kdyby jsme taktizovali, tak bychom mohli padnout hodně dozadu
a bylo pro nás lepší jet prostě naplno a zkusit, kam se dostaneme. No. Tak prostě vyšlo to na, to devátý místo, to znamená, když se to startovní, ta první desítka otočí, tak pojedeme druhý. Dopadlo to bohužel podle předpokladů, protože jsme vzali, že museli jsme dvakrát zastavovat, což bylo mnohem krutější, než to přepíždění, protože se prášilo hrozně moc a tady už byla hodně rozbitá. I se kněknul, ale je jedno, prostě všichni mají své problémy, je to Dakar a pokračujeme dál, takže jsme si nějakou trošku lepší pozici, než máme startovní číslo. Údajně jsme jeli 47, což je fajn. Určitě by to bylo lepší, kdybychom nemuseli tolik předjíždět a dojíždět do cíle za dalšíma dvouma autama, ale prostě tak to je. Je to Dakar a uvidíme, jak budeme bojovat. Prolog pro nás vypadal na začátku velmi dobře, protože jsme odstartovali, chytili jsme dobré tempo, předjeli jsme auto, které startovalo před náma minutu a půl asi na čtvrtém kilometru, takže jsme si řekli, to je vynikající, jde nám to výborně. A na 22. kilometru se vyjížděl z takového kopce, jeli jsme docela svěžně, nějaká výtočná čtvrka a najednou se za horizontem z protisměru ve stejné stopě se objevilo auto, které do nás narazilo. Sice v malinkaté rychlosti, protože my jsme brzdili úplně, on taky brzdil na maximum, ale auto se malinko střetlý, máme poškozený předek, ale hlavně to byl pro nás obrovský šok, protože kdyby bylo ve větší rychlosti, tak to mohlo být nějaký fatální. Tak nás to mrzí, protože zřejší startovní pozice bude velmi nemilá, pojedeme až někde zezadu, pojedeme za některými kamiony, tak to jsme si hrozně nepřáli, ale zase máme 400 km na to, abychom to postupně napravovali. No a my se postupně přeneseme do jedné stopy, tedy do kategorie motocyklu. Jirko, je tam strašná spousta značek. Vypadá to, že ta doba, kdy v první desítce bylo třeba 8 KTMek, už je nenávratně pryč. Je nenávratně pryč, naštěstí. O to je to zajímavější. Máme tam 5 továrních týmů, které jsou našlapané špičkovými jezdci, které jsou na zároveň výkonnostně nesmírně rovnocení. A určitě se dočkáme poměrně hodně jezdců, kteří vyhrají etapu na Dakaru, ale komu to bude stačit na prvenství v celkovém pořadí, to nevíme, protože máme ještě v živé paměti ten souboj mezi Toby Pricem a Kevinem Benavidesem z posledního ročníku, které dělilo před poslední etapu 12 sekund. A ten vteřinový souboj to nakonec rozhodl. Uvidíme, jak to bude v tomhle ročníku. Tým KTM přišel o Matiase Valknera před soutěží, který se zranil při posledních testech. Obhájce titulu Benavides má vlastně promarodil po těžkých zraněních většinu sezóny. Sesterské týmy KTM, což je GasGas, mají vynikající jezdce Daniela Sandese, Husqvarna, má Luciana Benavidese, bratra Kevina Benavidese, který je považován za jednoho z největších favoritů. Je tam pořád Juan Barreda Bord, který tentokrát posílil indický tým Hero, a zejména je tam tovární tým Hondy, která má nový motocykl a 6 jezdců, ze kterých každý je schopen ten Dakar vyhrát. Když se podíváme na tu plejádu značek, ať už je to KTM, Honda, Hero, Yamaha, Husqvarna, je dostatek jezdců, aby ty týmy si našly opravdu ty špičkové závodníky? Zatím ano. Například tým Honda vlastně v loňském ročníku světového poháru objevil novou vycházející hvězdu Španěla Tošu Šarajnu, který vyhrál, myslím, že v Jižní Americe, v argentinskou soutěž mistrovství světa, na bedně se umístil v Mexiku a myslím, že vyhrál i dnešní prolog. A uvidíme, jak se mu povede. Takže vlastně ty nové talenty se podaří stále nacházet. Stálý růst ze soukromého jezdce v továrního má Američan Skyler Howes, který je dneska v továrním týmu Hondy. Takže pořád se daří nacházet nové jezdce a je zajímavé, že oni jsou mladší a mladší, ale výkonnostně jsou nesmírně už vysoko a jsou si velmi vyrovnaní a myslím, že to uvidíme i v tomto ročníku. Motorky mají hodně daleko od kamionů, ale přece jenom na trati se dosti často potkávají. Jaká je symbióza těchto dvou kategorií? Musíte na ně hodně dávat pozor? Musíme, protože my jako bohužel, v uvozovkách bohužel, potkáváme motorky většinou při dojezdech etap a potkáváme ten konec, ten chvost. A tam jsou jezdci, o kterých tady vůbec není řeč, a to jsou už jezdci, kteří jsou na chvostu, takže oni jsou většinou už hodně unavení a musíme dávat opravdu pozor.
pozor, vzájemně musíme dávat velký pozor. A dneska už tím, že se zavedl takzvaný Sentinel, kdy my mu dáme znamení, že jsme za ním, tak už je to daleko, daleko bezpečnější. Ale já ještě pamatuju doby, kdy toto nebylo a my jsme vždycky k tomu motorce museli přijet co nejblíž. No a teďka často hrozilo, že nám spadne pod kola, takže tato konfrontace je taková dost ošidná, dost nebezpečná, ale je to tak. No. Dokážou ti motorkáři ten signál, který jim přijde, dostatečně včas slyšet a mají dost sil na to, aby se uhnuli? Když tam je přeci jenom nějaký těžší terén. No, je to o té symbioze. Je to o tom, že vy mu nemůžete s tím kamionem přijet na záda. Vy musíte taky mít respekt k tomu a vidět terén, kam on jede, kam může uhnout a jak rychle vám může uhnout. To je o té symbioze. Ale on to dostatečně včas vidí, protože mu to tam jednak bliká a jednak mu to taky na něho to pípá. Takže je to o té symbioze. A já bych ještě doplnil, že motocyklová kategorie je na Dakaru jediná, která má takzvanou nějakou předkvalifikaci. Zatímco v autech, v kamionech může startovat prakticky kdokoliv, v kategorii motocyklů už musí být jezdci, kteří skutečně mají za sebou nějakou soutěžní historii, ať už v enduro, v motokrosu, a absolvovali i některou z těch soutěží světového poháru. Ať už v Baha soutěžích ve víkendových, nebo už těch větších, který mývají skoro jeden týden, a z nich se skutečně už rekrutují potom nováčci na Dakar. To znamená, že nováček na Dakaru v motocyklové kategorii už skutečně musí být něco odježděno a musí s tím prostředím být trošku zžitý. Ale samozřejmě pro ty amatéry, kteří jedou poslední a dojíždějí první kamiony, které jsou skutečně rozjeté a bojují o první místo, to může být opravdu velmi nepříjemná konfrontace. My se tímto dostáváme k české reprezentaci, protože je tam tým Orion Motor Racing Group, který má 5 členů, z toho jsou 3 nováčci. No a my můžeme v tuto chvíli už naznačit, že Dušan Drdaj je po prologu nejlepším nováčkem v této soutěži. Pojďme se podívat na českou účast. Začneme u Martina Michka. Martin Michek by hrozně rád pronikl do té první desítky. Tu desítku drží jako nejlepší český výsledek v kategorii motocyklů Standa Zloch z ročníku 1998, to už je 26 let. A v té konfrontaci s továrními jezdci to bude mít nesmírně obtížné, ale zase, když nebude chybovat, když bude dojíždět konzistentně, třeba za hranicí první desítky, jak se mu to povedlo dneska, tak určitě to není nereálný výsledek, ale je k tomu prostě hrozně daleko. Ve stručnosti pojďme na další členy Motor Racing Group. Jsou tam 2 motokrosaři, Jaromír Romančík, Dušan Drdaj, no a s nimi endurák Martin Prokeš. Pro ty nováčky je to o tom, aby prostě ten první ročník dojeli. Aby ho prostě dokázali absolvovat. Když dojedou do 50. místa, bude to bezvadný. Je tam Milan Engel, který jim je takovým mentorem v průběhu soutěže. On sám se určitě bude chtít dostat třeba do 20. 25. No a zbývají tam ještě motorkáři Honza Brabec, který patří k těm rychlým, a 2, kteří jedou bez asistenční kategorii. David Pabiška, Libor Podmol. Určitě Honza Brabec si bude chtít spravit chuť. Jako pro něho, řekl bych, že zase 20 je takovým výkonnostním cílem. A máme tam 2 jezdce, kteří jedou právě v té třídě Original by Motul, to znamená bez asistenční kategorie, David Pabiška a Libor Podmol. David Pabiška si myslím, že tady v této pozici se úplně našel. On si vždycky motorku dělá sám, je naprosto samostatná jednotka, umí si poradit. U Libora Podmola si tenhle pocit úplně přesně nemám. Já si myslím, že bude rád, když tu soutěž dokončí především a půjde prostě etapu od etapy. Doufejme, že dopadne trošku lépe než loni, kdy bohužel havaroval už v první etapě. Nicméně myslím si, že v bezasistenční kategorii David Pabiška určitě může mířit až někam do první trojky. No a my jsme tady zmínili Libora Podmola, který loni havaroval, letos v prologu zabloudil. Proto v té výsledkové listině, kterou vám nabídneme, nebude na příliš vysokých místech, ale soutěž teprve začíná. Tady můžete vidět nejrychlejší 5 této soutěže. No a my si můžeme postupně prozradit, že nejrychlejším z českých jezdců je Martin Michek. No a jak jsme řekli, Dušan Drdaj nejlepší nováček a David Pabiška 3. v bezasistenční kategorie. To byl rozbitý motokros v kolejích, dá se říct pískových kolejích, a drželi jsme tam opravdu plyn, takže občas ty motorky s námi lítaly sem tam, takže jsme to drželi pevně a možná někdy i křečovitě,
a ke konci mě trošičku bolely ruce nebo vstrhly ruce, ale myslím si, že to byly každému, co jsem mluvil takhle s klukama, že nikdo úplně do toho nedal nic málo, takže do toho všichni dali maximum a já jsem rád, že jsem prolítnul 11. místem a tam, kde jsme loni skončili, tak tam to začínáme. Jo, dneska se mi jelo dobře, 28 km měřených, na motorce jsem se cítil fajn, všechno ocípalo, udělal jsem tam malinkou navigační chybičku, ale všechno dobře dopadlo a nakonec 28. místo v cíli, což si myslím, že je úplná paráda, takže uvidíme, co dál. Přede mnou startovalo hodně jezdců, takže ty to hodně rozhrabali, takže to bylo i dost rozbitý a vytvrdly mě ruce, už asi na 5. kilometru, ale jelo se mě dobře a na nějakém 23. kilometru jsem udělal trošku navigační chybu, kde jsem musel se vracet pro jeden waypoint, což mi stálo nějaký minutky navíc, ale prostě nic si z toho nedělám. Jo, jsme teprve na začátku, takže datarem dlouhej. A jdeme dál. Chci říct, že na motorce jsem se cítil fajn, ale udělal jsem chybičku, upadl jsem a vprajsoval jsem se mezi motorkou a pískem, tak jsem nemohl se dostat spod motorky, tak mi museli pomoct diváci. A pak jsem ještě klasicky udělal chybu a zabloudil jsem, takže doufám, že jsem si vybral tu smůlu a zítra je další den, ostrá etapa, tak se těším a uvidíme, jak to dopadne. Přijel mi nějaký rychlej jezdec, jo, a tak jsem si říkal, že prdím na navigování a budu se ho držet, protože jsme jeli takový motocross prostě, no a on odbočil jako špatně, trošičku jsme zaváhali, ale pak jsme se napojili na dráhu a dál jsme kalili plyn, akorát, že jsme si neuvědomili, že jedeme v protisměru. Potkávali jsme nějaký jiný jezdce a mysleli jsme si, že oni jedou do protisměru, ale jeli jsme mimo, takže to zapříčinilo velké problémy časové, ale hlavně jsme zdraví a je to v klidu. Takže jsme si poslechli, jak to vypadalo v kategorii motocyklů z českého pohledu. Rally Dakar je velkým lákadlem nejen pro fanoušky v Saúdské Arábii, ale i v České republice se dají prohlédnout skvělé speciály z této soutěže. Za některými z nich jsme se vypravili do Automotomuzea v Lučanech nad Nisou. Koncem loňského roku bylo v Lučanech nad Nisou otevřeno Automotomuzeum, které ve svých útrobách ukrývá spoustu zajímavých exponátů. Ty jsou neodmyslitelně spojeny s historií motoristického sportu. Některé spadají do doby ještě nedávné, jiné mají mnohem starší datum svého zrodu. Samostatnou expozici tam mají dakarské speciály a další relikvie spojené s touto slavnou soutěží. Připomeňme si, jak se zrodil nápad na vytvoření takového ojedinělého muzea. Vzniklo to někde kolem roku 2016-17, kdy jsem potřeboval trochu větší garáž. A scháněl jsem objekt nějaký vhodný, který by k tomu byl, a našel jsem tady v Lučanech bývalou sklárnu, která se mi k tomu hodila, tak se mi to líbilo, že jsem to koupil. V této, jak říká Radek Dvořák, garáži je dostatek místa, aby se jedna hala mohla věnovat čistě technice, která se představila na Rally Dakar. Vždyť spousta českých závodníků vzešla z regionu, ve kterém je muzeum. Expozice vznikla tak, že mě to napadlo ve vztahu, když jela naše první žena na Dakaru, Gábina Novotná, tak ta jela poprvé, takže to byla první myšlenka, že jsme koupili od ní tu motorku, tu nám prodala hned. No a na základě toho pak vzniklo to další, že jsme dokoupili čtyřkolku, od Honzy Veselýho jsme koupili motorku, jo, a takhle to vzniklo celý. Pojďme se podívat na nejcennější kousek této expozice. Jedná se o Yamahu 900 Josefa Macháčka. Třikrát se tento stroj prosadil na nejvyšší příčku mezi čtyřkolkami v Rally Dakar. Ano, to je určitě nejcennější exponát, protože zaprojel africký Dakar a je to třínásobný vítěz toho Dakaru, takže nic lepšího tady neuvidíte. Je to to nejlepší, to, co tady máme. Slova Radka Dvořáka potvrzuje i kurátor výstavy Jan Marx. Stojíme u čtyřkolky Pepi Macháčka, je to náš nejvzácnější exponát. Je to čtyřkolka, která třikrát zvítězila ještě v africkém Dakaru a je to motocykl postavený na základě Yamahy Benchy 350 rámově. Instalovaný motor Yamaha TDM 900, který přinesl podstatně větší sílu a výkon. Z logiky věci to tak vyplývá samozřejmě, ale taky je ten stroj podstatně náročnější na fyzickou kondici pilota, ale Pepa, protože je to kus chlapa, tak si s tím poradil a třikrát na tom dokázal zvítězit.
Kategorie čtyřkolek je v Lučanech zastoupena i strojem Polaris Quad 800 BMW, se kterým závodil Oldřich Bražina. Byl to svérázný chlapík, který jezdil nejen v kategorii čtyřkolek, ale také v jedné stopě. Byl to Moravák, jak se říká, jako poleno, a to samozřejmě v tom dobrém slova smyslu. Olin bohužel již tu s námi není. Je to člověk, který na tom Dakaru prezentoval právě tu skupinu těch nadšených amatérů, který vlastně tvoří hodně atmosféru té soutěže. On nikdy nebyl nebo neměl ty nejvyšší ambice, protože se jednalo o v dobrém slova smyslu hobíka a amatéra, co se týká závodění, ale vždycky si ten Dakar dokázal nesmírně prožít a byl to zkrátka ten jeden z jezdců, který naprosto ctili tu myšlenku toho Sabineho. Zase se vracíme k tomu jádru toho Dakaru, a to je ta náročná zkouška jak jezdce, tak motocyklu, a Olin si to dokázal celkově hodně užít. Kvodisté bývali nejen odolnými závodníky, ale zároveň i konstruktéry a staviteli svých strojů. Oldřich Bražina v tomto směru nebyl výjimkou. Tak jak jsme se zmiňovali, tak tento bodrý Moravák to pojel po svém. To znamená, že po svém předchozím startu na čtyřkolce Yamaha, kdy byl nespokojen úplně s tím, jak ten motocykl fungoval, tak se pustil do vlastní stavby, pustil se do ní na poslední chvíli, a tento stroj, který je za mnou, tak je postaven na základu podvozkovém Polarise. Původní jednotku s variátorem nahradil dvouválcovým motorem z bavoráku F800. Nepodařilo se mu úplně doladit elektroniku a další záležitosti, takže 290 kg těžký stroj neoplýval úplně přebytkem výkonu, což se projevilo hlavně na těch velkých dunách. A přesto všechno a s velkým vypětím a nasazením si to Olin prožil a dokázal tento stroj dovést až do cíle. První letošní pořad Svět motorů se přiblížil ke svému cíli. Máme tu už jenom takový ten stručný nástin toho, co nás čeká. Jaromíra Martince se zeptám, jak on odhaduje bitvy v kategorii kamionů. Já si myslím, že tak se projeví to, co se projevilo už loni, že při absenci Kamazu a Mazu se všichni tady z té první desítky nebo 15 prvních se bude snažit urvat historicky zase ten úspěch pro sebe, a je otázka, jak moc budou schopni udržet ty svoje emoce a ambice na úzdě, protože ten Dakar je vždycky strašně dlouhý a bojuje se až do poslední etapy, takže myslím si, že tam se prostě v té první desítce může rozhodnout mezi kterýmkoliv z nich, takže tak to vidím. Máme za sebou pouhý prolog, co všechno můžeme očekávat, co naznačil pro zbývající tento týden a příští týden. No, nenaznačil prakticky nic. Favorité samozřejmě všichni se ukázali, ale ta zkušenost, kterou mám, je taková, že do děje na Dakaru vždycky promluví nějaké události, které nikdo nečeká. Určitě tomu bude i letos, nechme se překvapit. Vy budete moci společně s námi ty události sledovat se mnou a s naším expertem Jirkou Wintrem. Jaromíra Martince vystřídá zítra host, kterým nebude nikdo jiný než Jan Veselý. Pro tuto chvíli je to odsud ze studia vše. Přeji vám příjemný zbytek dne a zítra opět naschledanou. Naschledanou. Hezký večer, naschledanou.